Poslední Mohika. Tady jsme to právě dělali, tak mě tam kousla ta bosa. Kousla tě bosa, ty pičo. Mě bosa už tak 10 let, čověče. Já jsem na ně alergicky, zachránila bosa život kousnutá. Já ona byla mrtvá v hodě, já jsem na ní šáhl, píchl jsem se o prst. A nenastoupil jsem do letadla díky tomu, protože jsem to alergický a musel jsem si to nechat došetřit, no to letadlo se potom samozřejmě zřítilo. Vol se zase nechal píchat, proč mě to nepřekvapuje? Počkej, vážně. Jo? Tak jsem si tam zachránil život po haluzi. Ach jo. Takže v tom letadle akorát se zřítil můj tata, takže v pohodě. Měl jsem aspoň lak, no je tak, kdybych se v tom rozjebal, tak mě to samozřejmě zabije, víš co, to byl problém, já jsem malinkatý. Ty jsi malinkatý teďka. Ty trpíš. No ano. Přesně, já si myslím, 194 cm. Tak málo. Get on my level noob. A 17 v gaťách, 182 Master Race. Tak na šířku, že? V gaťách. Ty vole, 100 vesty a 100 heltů. 100 heltů a 100 vesty, oh yeah baby. Ty máš 75 heltů, ty láři. Šššš, ticho. Tam je Moonhack, dobrý. Jednou to se to povede, věř mi. To je satelitní dron, kterým ti Amazon bude dovážet zásilky, co si objednáš. Bude good, ne? To bude very good. Manhutsk! No to bude good, než nějaký bydláci začnou ty drony sestřelovat. To se mi líbilo. Balíček vám nedoletěl z důvodu zestřelení našeho dronu, sorry jako. Přesně. Víš co, sestřeli ho někde nad řekou, tvůj balíček se tam utopí. Jo, no hlavně na pozor, keep dry, mrdy, ale spadne ti to do toho. Nepříjemné, že? To bude nějaká chemická látka, která po kontaktu s vodou začne reagovat nějakou atomovou nukleární tady mírou. Ano, přesně, jako kontaminuje to celé tady toto, proč někdo v tom dělal ten, a někdo v tom Antrax jako transportoval. Protože nějaký bydlák Clement se střelil drona nad vodou. Přesně. I want to break free. Tududu, tu. Rablička je rekt, pánové. Rádujme se, levat. Tomu se říká kamarádství. Já si myslím, soudruzi. Watch out! Už se to mě odstraňuje ten kokot. Ten kryt. Yep. Toho kokota. Už si do něj stříkat radiogunem. Ty pičo, vylez ty žalude. Tak se pojď schovat jako já. Pokyn na rablu v multikill. On cheatuje. Dobře ty rable. Tak odstraň tu šelinu, kurva. Rable je dobře ty, ale mohl se snažit ještě o něco víc. Nic jsem nečekal, ale tak jako tak si mě zklamal. Ano, jistě. Nalevo jich je hodně. Tak milion. On jich je všude hodně. Milion, šest, střílejte. Oh, rekt. Offer, don't you die on me. Pohoda. No, otevřu se do mrdre. Když koukám, kolik jich je. Ty pičo. Oh no. Nechcipni. Rable, respavni se prosím. Já se fakticky snažím. Rable, proč jsi nerespavnul, seriós? Jo, Rable. Ty bych s tím něco udělal. Kdybys ten mezerník mačkal rychlejc. Jo, přesně. Hele, tak všechny metky ty necháme Tomíkovi, jo, a takový je plán. To zní dobře. Totally worth it. Garnier, Total protože vy za to stojíte, jo, no, jako. Taký produkt placement. One. To je povstání aspoň, kurňa. Něco jako, ti povstalo v kalhotách, jo? Jako pražské povstání tady v Praze, vy hrdinové naši. To jsem tak mlátil kombajna tady crowbarem po čuni. To bude mi právě jeden krásným dětem, moši, tak se na to pamatujte. Prosím tě, ty se nikdy nemnož. Udělali tu službu lidstvu. Ale jo, easy. Ctrlo cizí, ctrlo vlastní, jo? Přesně. Zní dobře, to jsem ještě neznal. Ty skurvený rebelové! Ty hnusnej, skurvený parchante. Jo, to si zrable všiml, že v tom odrazu na konci, jak se ten Dini teleportuje, tak jsou taky tak šest citadel v tom obrazu, v tom in Outer Worldu. Jo, vím o tom, že tam jsou, no. Jsem vidět, můj plán s minama nefungoval. Oh. A pokusme se nezahynout. Ježíš, tady potom přijdou je liťáci, že jo? Ano. Fakt. Svatý Vasil nenech zahynout ti námi budoucím, ty pičo. Tak to určitě bylo.
svatý strajku, otče náš. Však to strach si pamatuje na jakém si mirage, ty vole. Ach jo, to že strajku musíš přežít, ok, piče, otče náš, na nebesích, kde si, co si, kurva, fix. Říkal to, že to, tak si, tak si se pomodlíš v kostele, tož good luck, jako. Ho zabanuju z toho kostela potom. Přesně, také bojím se starých zmizí z kostela, ten taký obrovský nápis červený. Strike has received 30 minutes for cooldown, tady for swearing, jako. Dostane bug ban. Bude do pekla. Bude tam muset hrát Brink. Rabličko, respavni se, no. Perfektní. Jo, Rablo, mačkej ten mezerník, drž to. Žije! Jo to, aha, to seš ty. To jsi nečekal, to sráči. No tak já jsem si na chvilku neuvědomil, že ty jsi dost schopný na to, aby si sám přežil v téhle videohře. Že? Tak jsem automaticky zvláštně myslel, že to je Rubble. Kurva, tyk se nemám munici, Tome, co budeme dělat? Jsme na tom podobně, kamaráde. Tak jsme prdeli. Au. Ježiš, ta slámka tady někoho zabije. Ty jsi nějak si říkal, kurva, počkej, napravím to. Ale tak když palíš pistolí, tak je to dost bídný. Hele, dívej. Vidíš to? Já prý jsem bídný z pistolí. Dívej na ten multikill, kurva, nabím. Jako ona je dobrá, ale potřebuješ aimovat. Revolver, easy. Dívej, chlap, jak v CS-ku, OP. R8, jo? Já radši E11. Ne, to je můj R8 Fate. Minimal ver. Ale bojky jako nasráno! Rable neboj, přežij to. Rable, my tě zachrání. Tak jo. No, a vstřelí ho do zadek malého šulina. What? Já jsem se díval na jeho smajlíka, co tady nasprejoval. Oši, dívejte na ten noscope, kuší. Wolfe na levo, jich je milion. Další dropship, nepiči. Máme seriózní faktický problémy. Říká, že to jsou podložené fakta, jo, vědecké. Ano. Já naštěstí nevím, co to není faktoid. Oh. Nice. Nejhorší je, že ještě není konec. Připište pro začátek nového života. Wolfe, nestřílej do mě, už takhle jsme na tom bídně. Tak já jsem tě chtěl právě, aby si zrespavnul rychleji, víš jako. Wolfe, naser si! Já to myslel, do piče, dobré, ty kurvo zasraná kombajnovská, zdechni. Au, děkuji. Ty vidíš, pičo, těch tady já ti pomáhám a ty mě vraždíš, máš tam moonhack, bacha. A máš manhack, dej si. Teď máš kurva, 100 healthů, na co si stěžuješ, já mám 10. Počkej, let mi fix that. Ne. Fixně Rabla, ten o to stojí. Okej. Okay. Ovšině, byste si budou dát seriózně healing, jako. Hold tak up. Nechcípněte, já jsem dead. Wolfe, nechcípně, jsme oba dead. Kolik tam těch healthů máš, ti hovado? Ticho. Nejhorší je, že mu berou jeden health a sebere to. Dívej se na to, já mám furt 100 healthů. Elíťák. Jsi to sebral? Pššt, tady byly krabice. Jsi to sebral? Hlavně nechcípni, ty vole. Já vím. Come on, Gordon. Já vidím, jak víš. Alex, jdi do říti. Pojďte už, respavněte se, prosím. Ty vole. Já jsem se držel, jak jsem jenom mohl, pánové. Kdyby jsi se o to podělil. O co? Vždyť se tam nic nebylo. Naser si. Hele, ale máme checkpoint. Ty f... God damn it. To Rubble. Multikill. Rubble přeží. O, oh, sakra. Jsi mě zabil. Či... Jo, mně se líbilo, jak řekl ten kombajn. Change is in the air, zastřelil jsem Rubble. Ok, dobře no. Love is in the air. Phil Collins. Ach jo, já vystřelím kombajn kokot a to se odrazí kam si kdo říti. Já vystřelím kombajn kokot. O, Wolfe, neumři. Co ti řekne, kamaráde? Ježiši, dej ten granát z těch pracek. Raketomet tady byla fakticky správná volba. Já jsem do ničeho jiného neměl munici, ale já se omlouvám. Ale nemohl jsi vybrat líp, čověče. Děkuji. Ale máme ten checkpoint. To je důležitý. Kde je Wolf? Tady.
Ne! Už jsme tohle dobou mohli hrát Half-Life 3. Jo, jo, no. Half-Life 3 Ricochet epizoda 2. Kdybych měl skurvenou amunici. Že, přesně. To by byl ten život tak mnohem jednodušší potom. Běžně to tak připadá, Tommy. Budeš mě věřit, au. Prý Tommy. Tommy chů, ne Tommy. To je nějaký džus, ne? Toma. Rable je mrtvý, Rable je mrtvý. Tome, střel do toho ty hňupíku, můj milovaný. Nemůže, střel, ne, musíš počkat, musíš počkat na tenhle ksindel ještě. Kolik těch vrstev ta piča má? Hodně, musí to být ochráněný. Tak si nikr jste, vole, oba na kravilu, čokoládě, a lahodné pěně, okej, vod. Jako každá pitomost, co musíš ve hrách opakovat, tak vždycky třikrát. Fakt, jo, ne, to je navržený podle realismu. Proč mě to spavnul desík úplně v prdelákově, nechápu. O, kurva, vši. Vždycky je to tam hází. Já pořád říkám, že nalevo jich jako nasráno, ale vy mě ne a nevěřit, chlapci. Hoši, už je to volný, pojďte. Jop, nice, okej. Okay. Tenhle teleport beru. Můžeme tam zavřít Wolfa? Mhm. Rablo, obětuj se! O. Čau. Ahoj. Jak jde život? Ale jo, nemáš, jsem tady... Nemáš potřebič. I'm stuck tady úplně kompletně v říti, kde jsi z prdelákova op. Darstuck. Kde kurva mám jít? A tady, děkuji. Tady jdu katakomb, hrajeme Return to Castle Wolfenstein. Jo, oši, počkejte, vám předvedu úplně skvělou věc, to měla, fakt musíte předvést. Ne, ne, nepředvádím nic, fakt, ne. Až tam bude poison zombie, oši, tak nic nedělejte hlavně. Já musí to nalákat normálně do toho, do bar na kla. Všichni umřeme. Ne, do bar na kla musíte nakladat. Jo, ne, nebo co se stane? Všetci zaráz úplně, to je úplně úžasné, musíte to vidět, oši. Love is in the air. To je naschvál, tak naskriptované, aby tam byl ten, aby se dostal do toho. Rable, na, ty máš selfie stick. Děkuji. Kurva, co se mu stalo chudákovi? Ty vole. Tak a na tomhle paclu se zasekneme a tuhle hru nedohrajeme. Piče, fix. halus. Volpnou mi otevírá dveře. Hledáme se, to je těžký pacl, že? Dívej se, Tome, hop. Au. Česká pošta zase doručuje balíky, jo? Klasika. Víš co, stoupne si přímo před toho pošťáka a vidím, že nejste doma, tak vám to tady nechám na poštu. Poštěváka? Mhm, tak to kdybych tam nechal, tak může být spokojený. Záleží jakého teď, že? Hrablova! Manhex! To funguje! Manhex, to jsou mužské hacky. Přesně. Ti vyhackuje peanut. Nic mě nehackuj! Okej. Okay. Au. Au. Ach jo. Rable, tady ta kapitola se jmenuje Forget About Freeman. Ne, to je tak, kde na to padají hovna, ne? Já jsem čekal, jestli mě někdo opraví. Tam na to padají hovna. Rable, co to vlastně, proč na to padají hovna, Forget Freeman? Protože vlastně se zřičuje Black Mesa. Ne, to vlastně na to ne, to na sebe povolal ten Erster, jak co byl v Opposing Force. Aby ses dostal vlastně. Jo, to je protože evakuujou, no, protože už vojáci vypadnou. To je vlastně to, jo, a to víš, že může zabít toho Granta, když si vojáka může zabít toho vojáka tam. Jak tam toho věca mlátí. Jo, vím, co myslíš v Opposing Force, no. Granty Mahara? Rable, hop. Kurva, skočí na mě, to je zmrt, děkuji. Prdele. Mně se zdá, že po nás půjdou ty teroristi. Život nemá smysl. Fuck this. Hele, já žiju. To se nemám ale žít, já jsem tam ztratil obě ty easter eggový krabice. Easter eggový, what? Tam byly kešky. To se musím podívat. Au. Můžeš si pro ty zásoby skočit dolů, no? Tomi, koukej na ty Return to Castle katakomby. Mhm, a Rabličko, teď se podívej, tady bude ten poison, tak on na laky dobar. Rable, hele, to bude Half-Life 3 na zdi. Jo, Rable, dívej, a nalakuj ho do toho, do kraba, kurva. Jo, ty jsi myslel toho, já myslím, že celýho zombíka, velkýho. No ano, velkýho, poison head kraba, velkýho, celýho. Head kraba nebo... Velkýho zombie. Ne, celého kombajn vojáka, kombinace, no, au, nestřílet. Wolfe, mohl by ses prosím tě vyjádřit. Celého zombíka. Celého poison koko... No, okej, okay, konečně. Ta.
No, vidím, jak se tam chytil. Hezky toho zombíka se tam dostal. No hele, Rable, počkej, tady ani teďka zežere a teďka ho tam nalákejte do toho, prosím. Já myslím, že už je dávno mrtvej. What? Rable, kde život? Rable, ty zabil toho zombíka. Tady žádný nebyl nahoře. Pojď, ne, dobře, tak ho nalákáme. Ne, tam jenom z toho vypadne asi 5 otrávených headcrabů. Ale zombík tam není. Tady někde by měl být poblíž právě, víš, ten si můžeš nalákat jednoho z těchhle. Tady. O, kurva. Pojďme. Vot, ne, tak se nechceš. Tak God se nechceš žrát. Já se nechám sežrát, aby ten pitomec mohl nalákat zomberta do zasranýho barnakla. A co se tady mohlo stát, já už si to nepamatuju. Cože? Co se tady mohlo stát tomu zombíkovi, no to, to musíš vidět prostě celý... Tady Ježiši, prostě... co se má stát? Celý zombík se prostě vsunul do tak malého barnakla, což je bíkovina, jak mi taky chápeš. Aha. Takže jako sex. No tak to, když pícháš nějakou garáž teda, tak jako asi okej, no. Jakou garáž? Tož to je všímné, jak se cítíš miláč, když parkoval motorku. Jo, takže když Strike prostě večer zaváží svoji felici. Jak ty vogo, když parkoval motorku v autobusové garáži, no, tak jako asi tak. Ale to je hudkrab. Jo, tady jako je kde? Našel jsem pojzna, ale nepochybuju, že ho dostaneme k Barnakovi, protože Barnakové už jsou stejně všichni mrtví. Kurva, fiť tu pič. Ježíši, když chceš tohle vidět, tak se můžeš zapnout Garry's mod, spawneš barnacle a potom spawneš otrávenýho zomrta a máš to. Já jsem otrávený z toho teďka akorát, tak. Já jsem otrávený z tvojí přítomnosti, neboj. O, to je milé, tolik lásky. O ne, ne. Vod, komba... Ty čupka. Kombajňácka zasraná. Aspoň to není na au, aspoň to není na mě. Wow, rozpláckanej wolf úplně všude, po celý místnosti. Ano, jeho veličenstvo je tady. Tak ho mám nejradši. Že? Že tak ho mám nejradši. Víte se. Či to byl granát? Kombajňácky. Kombajňácky, of course. Jo, je naby. Jistě. Je naby, wolfíku. Tady padají tady také mrtvoly, tolik kombajnů po nás. Je naby, chlapče! Nad námi. No to jsem nepromyslel. Já jsem se chtěl respawnout s plnýma hltama, dej mě pokoj. Vidím, no. To jsou pokročilý strategický taktiky a taktizace a manévry. Máš tam hezkou houpačku, ale. Tak, 4 healthy. Opado. Okej, půjde na nápadu. Ale skočil si tam fakt hezky. Wolfíku, na té máš dárek. Uj. Na, chceš? O, to se hodí. Ne. Tak co, jedem? No jedem. Jdeme, Robo. Okej. Čak tě stopolíš. Fuck you, people. Tak pojď ty. Již ještě mu neujíždě, ještě tady není. Pohoda. Jsem co? Hajdem. Turbulence! Ježiš, se... Ty pičo, tak to se hůbe dobře. On to no, nikdo nepřepnul, co? Ježiš, ten wolf nedokáže zmáčknout ani tlačítko! What? He's done this before, he'll be okay. Ty pičo, to je hláška, vole. Já exploduji na 30 kusů. It's okay. Jak se to teda tady má zapnout, protože... Tam nic nedělá. Že nás to vůbec nemá být toho hledání nahoru, jako. Tak když se pokročuje, já už se nepamatuju. Já taky ne, co máš toho. Rabo, pojď sem taky, třeba tady musíme být čici. Pojď sem k nám teda aspoň, to vyzkoušet. Už jdu. Nebo zabít teda jako možnost. Ty hovado jedn... Okej, okay, tak jo. Jdu k vám. NE! Let me take a look. O, furt to nefunguje. Ty volno zastřelí bez chladnokrvně tady dva teammatey. Furt to nefunguje, rekt. Je to nějaký, je to roll BP. Je to roll BP. Ona zabije, je to rozbitý, vole. Tak kdo pak to rozbil, že jo, Wolfíku? No jistě, kdo jiný než Rabl. Tak pojďme spáchat hromaždou sebevraždu.
Nemáme se dostat nějak sem tady nahoru? Již nemudrcuj. Počkej, dívej, jo, jednoduše, pojďme k tomu. Jednoduše. Dívej, tady je barnakl. To tě má vyvíz nahoru, no, nech se zpomal. Ano. No, je to jednoduché, au. Takhle to nefunguje. Proč je to nebouchne v ruce? Jo, to musíš tím, že jo? Jeden held. Rable, no tak zabij se, než se respawneme. Ach jo. Já jsem potřeboval si dát ten spray. Tak bar, boom, rekt. OK. Tak jdeme tentokrát na to. To zmáčkneme, až tady ano, budeme všichni to. Wolfe. Super. Kurva, sorry. Na tebou, Wolfiku. What? Aha. Máme děkuji. Děravou střechu. Jdu s děravou střechou, kurva fix zabugovaná hra, jo. Severní striker je krutý, počítej Wolfe můj s tím. Já si myslím, ti dám zlaté koky. Ano, já si myslím, že to akorát, my máme jít tady dolů. Přesně tak, jak jsme teď přišli. Tam jsme přišli. Ne, tady jsme určitě nepřišli, dívej, keška. Co si děláte, prdel? Já jsem rozbil tři supply bydne, v nic nebylo, co to kurva je, jako? Jsme chudí, no, jako... co ti na to mám říct? A tady je fakt ten poison kokotek. Ahoj, čupko. Why? Ono to nejde. Už jsem nahoře. Mhm. Tak to tam vůbec nebylo. Co se tam mělo dělat? Já nevím, no klipni se! No už jsem... To má být tím vejtahem, jenom to prostě nefunguje, no. Jo, opravdu to má být, já už se nepomal. Jo, je to tím vejtahem. Kurva, Rable, ty jsi vždycky ten Half-Life expert mezi náma. Hele, to už... Já jsem přece to celou Wikipedii po Half-Life, takže já už to vím 100%, na tuhle část jsem si fakt ještě nečetl. Jo, no ale to bylo www.halfliferipoff.china. Ano. Jak jinak? Hlavně neumřeme, protože jestli se budeme muset znova doklipovat jako pitomci. Mhm. Že jo, Wolf. Hlavně neumřeme, mrt, ano. Jo, tady jsou elitáci, no. Poprvé, co s nima bojuješ. Tomik Rekt, výborně. Tady se slaňují, no, myslím. O, tam se oslavují, nebo co? No, že to, že se tam slaňují, že chytli slánku a osolili to tam. Já nemám pušku hromadný gravitace. Gratuluju. Tam je easter egg totiž. To je dobře, Tomíku, ale teď nám poraďka, máme jít dál. Kudy tudy dále? Počkej, tam nahoře jsou věci. Věci, vanastovy věci? Gravity gun. No! Mhm, tak. Mám ten granát, ale nevím, kam spadla ta lékárna. Tady! Wait. Dobrý, můžeme jít. Ježíš, vy jste tady tu videohru nikdy nehráli. A, seriózně. Tady. 6 let zpátky. Rable, ty ne, ale. O, what? Pozde sandwich. Sakra, Rable, teď to máš hrát dvakrát týdně snad. Ty jo. A, kombajní, vojáci. Vojáci kombinace, ano. O, to byl dobrý headshot. Kam se kurva jde? Aha. Vidíš, já jsem mistr. Mistr jsou tady lootboxy. Loot crate. Mm-hmm. Co ti pošlou za $12 měsíčně krabičku s bordelem? Ne! Kudáci. Tady bys se jinak vůbec neprodal. Přesně. A účtuju si za něj 5x tolik. Kurva, odkud? Ne, prosím, nechte mě žít, vy zmrdi. Au, odkud? God damn it. To oni střílejí ty pulzní granáty, nebo to my? Oh. Aspoň jeden byl Wolf. Proč mě to nepřekvapuje? Já ne, fakt. Já jsem měl v ruce kuš celou dobu. Hra crashla. No, Wolfe, umíráš! A mám poslední ještě sen. Ještě máš tolik pro co žít! Děkuji. Teď jsem zabil vojáka klíčové kombinace. Můj sen je nekonečná zásoba margarínu. Margareta. Víš, že ten, kačer Donald, pracoval ve fabrice na margarín? Je to možné.
Se zeptej jeho! Hele Trump, jak to, že jsi dělal trafice na Targaryen? Ježíši Don Kačer Donald! Ne Donald Trump! Ale ono to je to samý víceméně. No právě. Jeden za Osnara, druhý bez Disneyho s vedbou. Tak jedem? Můžem. Tak počkejte. Ne, tam musíš něco udělat 100%. Já vím, no, SV číc jedna no klip. Fakticky ne, stačí jenom zmačnout ten buton, Wolfíku. Ahoj, Rable. Wolfie, dělej. Jdu. Ty sráči, já to viděl. Hop, no klip. Děkuji. Kurva! Děkuji. Vypni ten god mod. Nemám. Vypni ten buddha mod. Ach jo. Ty podvodníku, ty šarlatáne. Gordon Frohman, no to vždycky taky o celou hru zapnutou taky budu. What? What the... Vidíš to? To se vám povedlo. No, počkej, půjde. Teďka nesmím chcípnout, protože já mám něco unikátního a nevím, jak jsem to dostal. Co? Počkej, já ti to ukážu! Rable, on má ten, normálně jak máš MG42 stacionální, tak on ho má v rukou. Wow. Že to je kvůli tomu, to je kvůli tomu, že ty pitomec si zdával SV číc 1 Impuls 101. Je to možný, ale nevěděl jsem o to, že to dostanu. Au. Tady MP5. Co všecko tam ještě je nového? MP5 Desert Eagle. No tož to jsou teda kurva extra zbraně jako. To je do těch map, no, ale ne do takhle koupu. No jasný, so much effort put into the game jako. Tak ta kombajní druhá puška byla cool? Tože ale to bys dostal podle nějako... Ale to by bylo fajn, kdybys to mohl víc sex new orderu, že to máš Wolfštejnu, že prostě ten kulomet potom chytneš, dáš se do ruky a střílí s ním. Ježiši, skurvený elitáci! Jep. Skutku je obtěžující, není již pravda. Rable, žiješ? Ne. Dobrý. Už jo. Já jenom jestli můžeme s Wolfem umírat, nebo radši ne. Jak můžem umírat, to je otázka. Proč mi to dává munici do pistoláne posraný hlty? Wolfe, můžeš umřít. Hop. Wolfe, dnes neumírej. Až zítra, já vím, okej. Okay. To už Hello, můžeš. Hello, Gordon. Hello, Gordon, is it me you're looking for? O, tady má někde. Nerable, jak jsi tam dostal, prosím tě? Ty to najdeš. Ježebřík, kují. Ty to najdeš. No, konečně. Vidíš, kvůli těmhle 10 vteřinám jsme museli celou tu mapu opakovat. Přesně. Pojď, Vaflíku. Už jdu. Ježiš, tady podle mě sekuritá Rablová ruka, kuše. A tady jsme už v tom městě, že? Tady bude ten první odstřelovač. Tady je ten Nexus, no. Prosím. Ten Bílej dům. To se jmenuje Nexus. To je knihovna, tam si půjdem půjčit 3 knihy od kombajnu. Tam žije pan Nex, víš? Ježiš ne, tady je Call of Duty Sniper Warfare. Počkej, tady on dělá nosku, oni jsou dva. Jo, tady jsme hráli deathmatch. Resista. Au. Až teď jsem si všimnul, že server se jmenuje Dank Memes. Už jsme mrtví. Už jsme mrtví, hoši. Jsme no, vítej v klubu. Všichni jsou mrtví, Dave. Mě to nějak nechce spavnout. Taky. Musíš obdivovat tady architekturu. Aha. Wolfe, zničíme zeď? Ne, necháme ji tam. Jde ho zabít crossbow? Postavíme si systém, ne, jenom výbušní doma. Hele, vybuchuje nebo... Tak si vem tady manipulátor gravitace a udělej tohle. Ale tady je fotoateliér, kurva. Hrabe, necháme si z tohle dobrodružství vyvolat fotky, ne? Wolfe, já je odlákám a ty pále, jo? Já střílím a ono to nefunguje, Tome. To musí jenom granáty. Jsi to rozbil. A oni rozbili tebe. Nerable, to nefunguje, musíš granáty. Máte skvělou taktiku, musím říct. Já si myslím, že to funguje, že se jenom netrefujeme.
Barney, no jsem, no. You are Barney's old friend? No, myslím, že docela jo, docela dlouho se známe s Barneym. Co dělá Barney? Ale prodává tady ten kebab, nemá náhodou PhD, jo, to měl Gordon Freeman, tak než zastřelil tady ten ostřelovač. OK, 7 healthů. Rable rakety, ne, tady. Já rakety jsou B, tady diamant. Vidíte, kdo zabil první kombajn sojáka? Sojáka. Zabili kombajn Kennyho, parchanti. Je, tady jo, tady dole bude ten trosečník, Tom Hanks. Počkej, dívej, tady jsou ti. Jaký trosečník, vod? Tom Hanks, tenhle. Nevidíš? On tady přežívá v moři. Na ostrově. Já bych řekl, že krvácí právě he's bleeding to his death, jako. To nebyl. To je v pořádku, přesně. Hele, tady se myslím probudí zombíci. Yep. Ahoj. O, oh, to mesače creepy, atmosfír. Normálně amnížia tohle sto. Rabe, zahraj si somu, ty špíno. Rychlý zombík. Tady kartotéka, čověče. Nemáš tam nějak budu ty náhodou, ty vogovudu, ten obrázek flashlightu? What? Nemáš jo, nějak bublí? Jo, tam to, však to jsme řešili na začátku hnedka. Jo, good. Že to funguje normálně. Já myslím, že musíme projít nějak tou vodou, hele. Čak, tady to má nahoru, co blbneš? Aha, já jsem byl ještě na začátku té budovy. Kde? Tady prosím. Vítej. Já jdu pro Rabličko. Rabličko, pojď sem dolů. Jo, yep, okej. Okay. Follow me, Freeman. I will help you tady, follow me. Rablička! Aha, jo, já jsem se nevím. Toho tady necháš chcípnout. Hele, tady nahoře je Rablův klon. Fakt? No jo. A střílí taky ty vrabce, že? Ale to právě zabil. Bacha, je to tam nahoře strašný bullshit, neumřete. Jeden Au. Z vás možná měl zůstat zpátky, čověče. Buddy. One, two, go, don't call me buddy, pal. Oh shit. Kolik jich tam kurva je? Mnogo. Proč tady má automatický bullshitováč? Ty jsi potom schválně oba dva rable. A jo, krásný double kill. Hezky vypadnuli z metci. Ještě nahoře jeden, myslím, ne? No to je Barney. Ne, tady. Aha, ahoj Barney, ty jsi vidně jedna, dlouho jsem tě neviděl. It's me, Barney from Black Mesa. Pozor, nahoře otravený headcrab. Teďka máme jít kamsi k dolu, ne? Jo. Nahoru. Ne, za Dublem. Ne, tady je tento ještě, víš. To jsem myslel zabít. Jo, půjdeme dolů. Oh, fuck me. A on ti řekne, abys šel nahoru. Já jsem udělal obrovitánskou chybu. What have you done, bro? A to musím teďka celý obcházet znova, protože jsem chtěl pár medkitů. Já ho nebo aspoň v tom nejsem sám. Pojď. What? Pojď sem, ty svině. Do you hear cats now? Ano, už jdu, Wolfíku, neboj. V pohodě. Tak. Děkuji. To samo. Pánové? Pane? Slyšíte kočky? Jsou tam teďka rable, jako tak já ne, teda Barney, ne rable, kurva. Pojď dehedám, prst, dívej se na ty skákače hlav.